Zdravím vás a vítám vás u pokračování našeho koloniálního dobrodružství. V dnešní epizodu zkusíme udělat to, co jsme minule nezvládli, a to konečně zabrat město Shangyang. Snad se to povede, protože jsem myslel, že se nám to povede už minulou epizodu, ale nepovedlo se. Což se dalo čekat, ale musíme si vytyčit trošku nějaký velký cíle, abychom nějakým způsobem nezaostávali, ale pak je tu ještě jeden problém. To je, že tady ten zmetek už je prakticky doverbovaný naplno a my máme 17 jednotek. Jedna věc by byla stáhnout se sem a pokusit se naverbovat posléze něco lepšího, ale já bych radši nestrácel čas a naverboval rolníky, nevím který, radši bych naverboval jedny tyhle a jedny tyhle a pak radši další střelce. Té pěchoty máme snad celkem dost a můžeme to navíc zvalit na to, že pošleme Zhao Minga trochu víc dopředu a zkusíme to pokropit tady naší artilérii. Sice je škoda, že máme jenom jednu jednotku, ale snad s podporou našich střelců, včetně tady těch železo prší střelkyně to si děláš srandu. Miluju český překlady. Každopádně, předáme tah. Co pak, madam? Obchodní dohoda, platby, jdu do toho. Budeme jak klasická Čína, vidím to tak, že zbohatneme prostě na obchodu a vývozu přes naše karavany. Budeme vyvážet nějaký levný zmetky do světa a co teď? Tady se nám přesouvají ti blbý skavení, ale ti jsou zrovna ve stavu, že nedobijou absolutně nic, tady ta budova by se měla vylepšit. Ta svatyně alchymisty je snad jediný, co by zvládli dobít, teoreticky, ale moc dobře víme, jak tady funguje obléhání, jelikož bychom tam byli schopni určitě stavět nějaké obrané prvky, tak pochybuji, že by se přesto nějakým způsobem dál dostali. Takže my pokročíme dál, nevím, jo, on čel na Xenwu, tak budu doufat, že teďka mu hrábne a dojde mu, že mu lezeme do zad. Jak je na tom Xenwu? Je schopný se nějakým způsobem ubránit? Xenwu, no nic moc ty jednotky. Každopádně, kdybychom ztratili Xenwu a zároveň dobili Shangyang, tak na tom brutálně vyděláme. Akorát bychom tady potom jeli takový divný kolečko, že on by pak šel bez tak na město opic. Když město opic už je se schopné ubránit. No, my budeme ale pokračovat v plánu a půjdeme na Shangyang a riskneme ztrátu Xenwu. Tak, co to tady máme? No, chaotitová poušť. Velká pevnost. Necháme to tak, jak to je, tam nechci nic změnit. Jo, zde je nastavit kompas. Super, to je super. Jo, předáme tah. Jo, co pak bys chtěla ty? To zase bude obchod. Dohoda o neútočení, jejich nabídky 600. Krásný. Svým způsobem bychom to tady mohli aj ovládnout pomocí konfederace. Vyhlásili nám válku zelené kůže. No tak. To není dobrá zpráva. A ten zmetek se do Shangyangu zase stáhl. Já bych to zkusil udělat tak, že postoupíme někam sem. A dáme si přepadení. Jakou máme šanci? 40%. No, tak to jsou sám zvědavej, jestli to vůbec vyjde, když neotravuji s tím kompasem. Tady potřebujeme trochu pořešit tady tuhle tu hrozbu a dává nám tam minus 2% právě na směrování kompasu na velkou pevnost. Takže předáme tah. A jestli nám ten idiot skočí na to přepadení, tak bychom ten Shangyang mohli dobit vlastně schodu. Vojenský přístup. Jako, proč ne, že? Jo. Blbeček je u Xenwu. Čas krmení. Ajaj. Setkání karavany. Hodně hladový ogří. Ve vzduchu visí puch. Nezaměnitelné aroma vařených kostí. Vyřítí se banda ogrů z hlubin. S hubím kapou sliny. Hladově na tvou družinu hledí. Jejich vůdce křikne svůj požadavek. Nechají vás projít, pokud budou moci sežrat nějaké vaše maso. A nemyslí tím náklad v karavaně. Jsou nějací idioti tady ti. Noblaři, smečka šavlou. Klu? Jo, dobře. A ohříbíci, jo.
No, myslím, že se nemáme čeho bát, jako. Diplomatické vztahy plus 40... Já to jim kašlu, jdu bojovat. Rozhodné vítězství, ale to si vybojujeme, ať tady máme i nějaký boj. To sice taková malá potička, ale co se dá dělat? Můj nápad to nebyl. To musel být hodně hladový, když těch obrů, když se podíváte, tak jich tady zrovna moc není. Je tady jako ten jejich šéf a jedna jednotka, pak jsou tady ti zvířata, noblaři. Tak to mohli zežrat ty svoje, ne? Ty nebo ty gobliny. Tak, jak my to tady uděláme? Padej dozadu a já bych aj zahájil bitvu a nic moc tady nevymýšlel. Akorát naším střelcům zakážeme ústup a můžeme počkat na to, jak na nás přijdou. Tebe bych stáhl víc dozadu, zrychlíme si to, máme práci u Shang Yangu, chci tady strávit celou epizodu, to každopádně ne. Co vy tady, útočná formace, jo. Co ti ogři útočil na tyhle ty naše kluky? Nebo ne, padejte dozadu. Necháme je, ať dostanou trochu na zadek od našich střelců. Dejte jim. Super, super, super. Dejte mu na zadek. Jajo. Ti střelci jsou celkem dobří, na to, že jsou to jenom vidláci. Tak, zab ho. Ty běž tamhle. Nemáme naše nefriťáky na křídlech, na to vážně od něho nebyl dobrý nápad. On se snaží dostat na ty naše střelce? To je idiot. Ustupte, ustupte, ustupte a vy se otočte. Vy můžete jít trošičku dopředu. Sformujeme linii. Jo, jo. Ještě takhle a vy budete bránit křídlo, kdyby ty idioty napadlo, že se vrátí. By zatím šlo. Zaměřte toho jejich generála. Dejte jim na zadek. Dělej. Dobrý, dobrý. Dej mu, dej mu, dej mu, dej mu. Žež, to je hrozný špekoun, ale. No nic. Vítězství je naše. Ještě bych je nechal, ať toho chudáka sejmou. Zapte ho. Dejte mu. To nemůže být tak rychlej přece, když je tak vyžraný. Dělejte. Dělej, dělej, dělej. Zap ho, zap ho, zap ho. Super, je mrtvej a ukončíme bitvu. Ztratili jsme 35 vidláků, možná nějaký nefrťáky. Těžko říct, co se jim stalo, asi se zeblili z toho, co viděli, ale tak to už je jejich volba. Vznešení elfové, proč tady máme keci o vznešených elfech? No. Tak tomu ale rozumíme snad už z druhého dílu, ale tak celkem dobré info pro ty, co druhý díl nehráli. Že bych se divil, to bude asi malé procento lidí. Co mi tady? Pokladnice 290. A doplníme jednotky o 9%. No a co se bude? Nic? Pravil Havra. Tak drží hůbu, kurně. Nákaza cinče, plus 5. To jsme teda potřebovali. Tak, co ten pošuk? Ten otravuje tady. Tady je... Celý dvě jednotky zelených kůží, úplně se bojím. A my co? Já bych se postavil sem a nechal ho, ať si vybere. Pokud vyprovokujeme přímo bitvu s ním, tak tím jenom dobře. Tak bychom se stáhli sem a buď se nějakým způsobem přeskupili, anebo vymysleli něco jiného. Tady můžeme postavit tuhle tu nádheru, tady ale až na čtvrtou úroveň, takže to je na prd. Dobré by bylo tady spíš něco na veřejný pořádek. Verbířské pole, jí.
Zkušenosti jednotek pro rolníky s dlouhým kopím rolnické lučišníky. Náklady na verbování minus 40% pro rolníky s dlouhým kopím rolnické lučišníky z další armády. Jo. Plánutí plus 2. Plánutí plus 2. Jo. Super. Možná ten růst zabraňuje výstavbě čajového salonku. Čajový salonek. Podíváme se spíš na konec. Příjmy ze všech budov zdejší provincie. Jo. Bych viděl na jin. Jenomže to nám dává růst a my tady růst zrovna teda jako nepotřebujeme. Palisáda. Palisáda by to byla taky super. Můžeme se o veřejný pořádek pokusit postarat v tom velkém městě. Jak je tady teďka? No, celkem hustý. Bych chtěl vážně nějakým způsobem pořešit. Vládnutí plus 2. Rychlost doplňování ztrát jednotek. Harmonie plus 1 jin. Yang. Vládnutí 5. Sakra. Vládnutí 3, vládnutí 5. Jako to, ta rychlost doplňování ztrát jednotek plus 3% by se vážně hodilo. Dáme tohle, až tak to celý předěláme. Super. No. Doufám, že mu houkne a zkusí na nás zautočit a nepůjde třeba po Xenvu, protože ví, že je celkem v pasti. Máme tu nepřiřazené body a to budou u toho našeho vůdce karavany. To jsem možná neměl úplně odklikávat, jen tak bez hlavě. Akorát nevím, kde ten expert teďka je. Kde je naše karavana? Ještě to je zase ten kompas, jak jsou karavanou? Že on už je tam? Co dělá? Fuj. Ne. Pojď sem. Tak, tady seš, expert. Průzkumníci, pravděpodobnost úspěchu přepadení, inspirovaná obrana. Jo, místní průvodci. Kapacita nákladů, maximální kapacita nákladů 50%. Tak do toho určitě půjdem. Třeba z toho vytřískat co nejvíc. Peněz není nikdy dost. Tak, předáme tak a uvidíme, co ten pošuk u toho Xenvu. A tohle dělá jak? Může mi to někdo vysvětlit? Setkání karavany. Válečníci se vrací. Ohřibíci, přidat jednotku rolní lučišníci. Tak dáme ty střelce. Super. Tak, a tady máme zelený kůže. No, zkusme tady počíhat s přepadením. To možná jsem teďka přehnal. Možná trochu dost. Xenvu jde vylepšit a si bych v Xenvu postavil tohle. Tohle a samozřejmě vylepšil tohle. Město opic můžeme taky zkusit vylepšit. Když máme ty peníze, tak je musíme trochu proinvestovat. Jo. A můžeme vyzkoumat technologii. Útok zblízka při útoku. Dobře, to si dáme. Tak jsme na tom. Máme 5 ying a 4 yang. No jo, já vím. Může nám ten expert z toho Shangyangu skočit do přepadení. Dohoda o neútočení, jejich nabídky. Jo, proč ne? Kam šel? On šel zase k svatyni alchymisty. Karavana dokončena. Prodala své výrobky v oblasti Novchozy. Náklady 1200 kusů a prodali za 5000. Zamrzlý přívěšek. Aktivní schopnost. Jako nic moc, ale aspoň něco. Tak, co mi tady? Já už bych na nic nečekal, to byl ten Shangyang. Když tady tíhle s tízmecimi taky leží jo, v žaludku. A máme je v dosahu. Jak jsme na tom? No, nic moc. Hleda, že s nimi uděláme rychlej proces. A tím se zdálím o Shangyangu. Přesně věděli, proč tohle dělat. Ale já nechci přijít o Xenvu. Xenvu by se ubránilo, dejme tomu, až za ty dva tahy. Nebo jim budu
bezmezně věřit, že se ubránil. Jestli tady ten pakoš chce verbovat, tak za dva tahy to pro něho bude velmi nepříjemná zkušenost. A když půjdu sem, tak co mu zabrání dobit svatyni alchymistů? Tohle začíná být vážně zábava. Já bych jim tady věřil, že ty blbý zelený kůže, i když to jsou ti divocí orkové, ti jsou vážně dobří. No, zaútočíme na Shang Yang. Ten prostě potřebujeme. Tak. To tady vypadá. Statečná porážka. Navera. Jak vypadá mapa? Rozkoumat. Takhle pohyb s tím. Jo. No, tak to jsou sám zvědavej. Když to vezmu takhle, tak bychom je měli těmi našimi jednotkami snad převálcovat. No. Nebude tak hrozně, jdeme na to. Tohle to prostě musíme zvládnout, protože jestli tady neuspějeme, tak celá kampaň půjde do kytek. Když nechápu, proč říkal statečná porážka. To ztráty budeme mít určitě dobrý, ale že by to bylo zas až tak hrozný. Tím tomu zmetkovi z těch vzpůrných pánů z Jinchenu odřízneme velký zdroj příjmu a bude jednodušší se s ním vypořádat, když tady to město zaberem. I kdyby dobil pak tu svatelní alchymisty, nebo jak se to tam sakra jmenuje, tak to každopádně nevyrovná ten rozdíl. A my budeme mít strategičtější pozici a budeme mít konečně jedno velké město. Tak, zajmeme rozmisťování. No, jak to spácháme? Nejlepší by bylo rozbít hlavní bránu. A kde jsou tady nějaké věže nebo tak něco, jestli mi to zase zničí ten raketomet. To by bylo vážně trapné. Snad ne. Jo. A nebo můžeme jít touhle bránou. Když půjdeme ale touhle, tou hlavní, tak máme víceméně rovnou cestu. A když půjdeme tudyma, tak zajistíme křídla. No, zatím to zkusíme takhle. Tak, jak vypadají ty hradby? A no, když rozbijeme tu bránu, tak se dovnitř určitě v pohodě dostaneme. Tak, naše vidláky pošleme na levé křídlo, třeba odlákáme nějaké jednotky. A ty pod sem, experte. Ty pod sem s ním. Vás si dám krásně do skupinky, takhle. Jo. Vy půjdete tady středem. A jak na to půjde, vy budete dělat podporu. Tak kolik jsme tam dali poškození? Ty bláho, ale hodně jako. Jsme vevnitř 1-2. Já jsem ani nečekal takovýhle úspěch. Tak, ty se proměň, když jsme tak u toho. Ty pojď tamhle. A vy je kryjte. Mám jenom tolik? No dobře. Sakra, to jsem úplně nechtěl. Tak. Ne, co dělám? Sakra, se z toho zblázním. Takhle jsem to chtěl. Dobrý. Návěra. Tak, pojď sem. A ty lejt na průzkum. S trochou štěstím ho i sejmeme... Co mám s tím MM dneska? Sejmeme jeho generála. Pak by to bylo daleko víc easy. Lejt po něm. Ani se nezastavuj. A naši střelci... Válte sem. A vy zaberte tu bránu. Můžete být tady, holky. A ty běž blíž k té bráně.
vás pošleme sem. A uvidíme, jak si povedou naši vidláci tamhle nahoře. Vážně to vypadá povedeně. Ten design těch katajských měst. Tak, co tady můžeme zakázat? Jo, jenom tohle. To. On nemůže kástit ty ostatní kouzla, když je v dračí podobě. To je nemilé. No nic. Za chvíli budeme stejně. Na blízko. Nebo na blízku spíš. A jo. Pojďte sem. Vy mu pomožte. A ty pojď sem. Nádhero. Proč ještě nevstyčili ty žebříky? Dělejte. Ty pojď sem. Co děláš tam? Sedněte toho generála. Co ti naši... Jo. Naši volové už jsou ubrány. Fufufu, co s tebou, holka? Ty bys mohla tady něco za... Tohle je otravný, ale... Tohle sem. Ukáž, trefíme se. Tak ale, jo. Škoda, kdyby byli pod tím mostem, tak myslím, že by je to netrefilo. Ale nějak zvlášť toho nelituju. Tak. Na pozice. Sakra, tohle je otravný, ale... Tak to zkusíme přeskočit. Dobrý. Naše dělostřelectvo bude za chvíli na místě. Běžte do města a vezmeme naši okřídlenou jízdu. Zkusíme s ní někde udeřit. Třeba tady. Podpoříme naše vidláky. Super. Běžte dolů. A vyběžte taky dolů. To by prozatím šlo. Právě problém, že mám pocit, že se nám strefujou do draka. Běžte taky dolů. Máte na co čekat. A já se tady nebudu úplně zdržovat nějakým zdlouhavým přemýšlením. Vás pošleme víc dopředu, volové. A co s tebou, holka? Naši střelci by mohli zaujmout místo po těch pěšácích, tak běžte. A jak tak nad tím přemýšlím, tak ty holky s těmi puškami měly jít spíš s těmi vidláky. Teďka by mohli zaujmout postavení tady na tom mostě. A na tomhle mostě a celý to tam pokropit, ale tak. Třeba příště. Tak, ty se přeměň na člověka. A kde seš? Proč seš tamhle? Já on to dělá naschvál určitě. Tam jsem ho přece ale neposlal, nebo jo? Jako, on je možný všechno, jsou trochu idiota, člověk nikdy neví, kdy něco takového vyvedu. Jep. Ještě tamhle na pomoc, ta létající jízda to tam nevyřeší úplně sama. Super. Co ti volové tady dělají? Hele ty holka. Zkus to tamhle pokropit a ty tam běž taky na pomoc, jo? Prosím tě. Co, dá, co ti dává? Jo, plus 25% rychlosti, to se teď bude hodit, když jsi tamhle někde vzadu. Použil bych nějaký kouzlo, ale ty kouzla, co máme, jsou zbytečně silná pro tuhle situaci, když jsou naši pěšáci takhle blízko. Ty to schytali taky a řekl bych, že i daleko víc než ty jeho jednotky. Tak a vítězství je naše. Zvládli jsme to celkem v pohodě, na to jak to odhadoval, že dostaneme hrozně na zadek. Tak se to nakonec nekonalo.
Máme 204 ztrát proti 726. To jsme to zvládli vážně dobře, akorát to vypadá, že jedni kušníci byli z nějakého důvodu vyhlazení, nevím, co se jim tam stalo. Si měli pocit, že zostudili své rodiny. A vím, tohle říkají Japonci, ne Číňani. No tady ti chudáci na jeho straně se ani nezapojili, celý dvě jednotky, tady ta dokonce zabila jednoho. Jeho generál nula. Tyjo, to jsou výkony. Wow, no, potvrdíme si to a obsadíme. Jo, arkání artefakt, odolnost vůči kouzlům, schopnost zakázaná, hůl to přerušuje, ne, aha, to je na dobíjení magie. Se možná bude hodit, ale jenom možná. Tady máme level. Tak, co si vylepšíme? Možná mu dáme nezasažitelného, a taky za něco stojí. A plnou plátovou. U alchymistky dáme co? Bych vylepšil tohle. Protože to celkem hojně používá a nemí to vylepšené by bylo na prd. Jo. Tak, jak jsme na tom tady? Jako možná bychom tady mohli navrbovat i další armádu, ale to by se nám finančně úplně nevyplatilo. Nepřiřazené body, u koho? O, nepovídej. Lepší šupiny, prodejní cena nákladů. Tak to můžeme zkusit. Dobrý, vylepšení budovy k dispozici. Shangyang, nepovídej. Já bych asi tohle posunul, předal tak. Co pak by si přála naše bouřná dračice Miao Ying? Dohoda o neútočení a nabízí peníze. To by šlo. Ty peníze ani nemusela posílat. Tady koukám, že v Shangyangu je obří skavenská nakaza. Co tady máme? Chlupatý mor, svatyně alchymisty. Z hor sešla tlupa štěbetajících pavoučích opic. Na trzích kradou jídlo. Z povozů a rámu oken páčí kov a dokonce z krků a rukou zděšených obyvatel strhávají šperky. Otrav ovoce, pokladnice minus 500, vládnutí plus 4. Otrávíme ovoce, ať je to cokoliv, ať to zdechne. Super, co mi tady? No, já bych se přesunul tady. Ten tady dělá i bordel, hajzlík. Sice se Shangyang nějak moc nespamatoval. A jestli tady tenhle ten, jo, on to obléhá. Vyhrovo vítězství, nepovídej. Tak to bych možná nikam nespěchal. A nechal ho ještě chvilu v klidu. Tady sice ten druhý hajzlík verbuje, ale my zkusíme pořešit tady toho experta. A jak se nám to podaří, budeme mít volné ruky k jednání proti tam těm zeleným kůžím. Kuan Hou, co pak by si spřál, experte? Obchodní dohoda a platby. No, tak na to bychom taky snad mohli přistoupit. Válečná horda, jo, tak. Kam šel ten expert? Tak si ho odchytíme. Ten nikam neuteče s tímhle s tím rychlým přesunem. Rozhodné vítězství. No, tak to si dáme posilit na řízení počítačem. A naše hlavní síly si odřídíme my. A zároveň bych řekl, že to bude pro tuhle epizodu, tahle bitva, vše. Tak, nebudeme ztrácet čas a jdeme na to. Naše posily jdou elegantně doprostřed bojiště, to se taky hodí, a zkusíme co nejvíc jeho sil navázat na našeho generála, Zhao Minga, ať se ukáže ve své lidské podobě, kolik toho sakra dokáže.
Tak, jak to tady vymyslíme, to bojiště je celkem členité. No, vezmeme naše, no, nejdřív zahájíme rozmisťování samozřejmě. No, baterii dáme takhle. To by šlo. No. A zatím to nevypadá nějak extra špatně. Tebe dáme sem. Vás bych dal víc dozadu a tebe víc jako podporu. Ale chtělo by to přesunout ty střelce víc, aby mohli... Sakra, tady je ta... No, ti střílet určitě nebudou. Chtělo by to je dostat nějak, aby mohli střílet z křídla. Co on má tady na křídle? Rolníci na koní? No, co myslíte, pořešil tyhle dvě jednotky střelců ty koně dřív, než k ním dorazijou? Nebo ty koně do nich vlítnou? Mě zajímalo, tak se to asi dozvíme. Tak, co s váma? Vás dáme všechny do jedné skupiny a vás dáme blíž. A vás můžeme teda dát místo nich. Vás dáme sem a vás dáme sem. By zatím šlo? Tak. Generála přesuneme někam tamhle. Bude to náš takový menší bait. No, artilerie už pálí. A zároveň bych mohl všem těm našim střelcům vzadu vypnout ten rychlej přesun. Co jsem teďka hodně hrál za toho Slaneše a ten ty střelce nemá. A má hodně takovou zvláštní armádu, tak člověk na tady tyhle ty věci začne zapomínat. Teda, jo, dobrý. A co s tebou? Kam dostřelí ta artyra? No celkem dobrý. Jsme se mohli někde tady uhnízdit. Semka dostřelí a i celkem dost našich střelců. Tady ty holky mají celkem zoufalej dostřel. A nevím, co ta jízda tam vymýšlí. Káš, tyhle si jdou kam si do řitě a dostávají dobrý tečky od naší artilérie. Co je tohle? Schopnost armády, bombardování. No to zatím nepotřebujeme, to až... Ne, pojď zpátky. Potřebujeme, abychom mohli nějakým způsobem využít i naše střelce. Tak, vypadni odtamať trochu dál. Vypadá to, že aj nějaký jednotky posílá na levé křídlo, jako by počítal s těmi posilami. Ale to je mu prdlej splatný, chudákovi. Teď ti snad pojedou do toho prostředního trojúhelníku. Dejte jim. Ještě víc, dej jim víc. Zachrání tu jízdu, fážně zničí, jo. No nic, tak to se povedlo. Dobrý, tak běž po nich. Se už pálijou naši střelci a my můžeme vzít naši okřídlenou jízdu a začít mu demolovat jeho střelce. No a vezmeme tohle kouzlo a ono to trochu trvá, takže to dáme takhle. Snad se trefím tentokrát. Dělej s tím kouzlem. Tak, běžte po nich. Dejte jim. Vy tady můžete plašit ty střelce. A zároveň bych těm střelcům trošku... Aj ne, nebudeme je tak trápit. Tady dáme tohle z toho. Tyhle z ty holky to tady taky krásně pořešili. Vy pojďte sem. Vy pojďte sem. Pojďte sem a tady to zastavte. Můžete se na sebe trochu přiteplit. To je v pořádku. Já vám to schvaluju. Co s tebou, ty experte? Ty běž tamhle. Dáme ti tohle. Dobrý. A vezmeme tyhle střelce a dáme je sem. Tihle chudáci jsou pod palbou naší artilérie. Ti už nic moc nevymyslí. Tady to můžeme zkusit zbombardovat.
Mohl bys dát na zadek tomu jejich generálovi, když jsme tak u toho. Jep, a už dorazili naši kopiníci a jo, asi spojenecká jízda. Super. A ty běž na close combat třeba, už tam dávno aj mohla být, že? Kdybych si na tebe ale vzpomněl. Tady tohle křídlo se prakticky úplně rozpadlo. Vy můžete jít úplně na blízko a vy tady. Jo, raketová baterie se může klidně otočit. Tady nemá smysl pálit po těch chudácích, co ustupují. A vítězství je naše. Možná jich zkusíme ještě pár zabít během ústupu. Nevím, jestli baterie té došla munice, takže tam nic velkého čekat nemůžeme. A ukončíme bitvu. Fú, 25 jednotek jsme ztratili a zabili jsme jich 1300. Celkem ujde. Konečně máme skrku, teď se budeme moct volně věnovat o něm zeleným kůžím. A když ty zelený kůže pěkně strestáme, tak zabereme nějaké nové území. Dobré by bylo obsadit celou tu provincii Jinchenu. Takhle když budeme mít v každém tom malinkém městě postavenou nějakou tu palisádu. Jednotka doplněná o 16%, já to ani nepotřebuju. Ne. Tvoje armáda získá následující efekty, zabití zajetci kola 5 velení. No já si dám, vezmu tohle, jako ten zbytek byl celkem k ničemu. Tak, ty pojď sem, co je tohle za pošuka? Že má tu vlajku tak velkou. Ale nic moc, no. Čekal jsem u toho trochu víc, vy krysy. Nepřiřazené body. Drtivý čelní útok, pánkovu. Mistr alchymie. Takže když mu dám tohle, to se zamče? Nezamče. Automatické, no tak to jo teda. Jo, tady si musíme vybrat tuhle alchymii. To je to samé jako u té naší alchymistky. Zajímavé. Pan ze Shangyangu. Dáme pankovu. A pan Shangyang? To si musíme vybrat jenom jedno. Je to tak? Nebo sakra. To musím dělat takhle. Teď by se to mělo ale psat. Já se nikde ale nepíše, že by mi to zablokovalo ostatní možnosti do budoucna. Kapacita hrdiny, jedna alchymista, náklady na stavbu, úroveň hrdiny při verbování. Nebo že bych mu dal třpitivou robu z zvaného veterána. Ej, ale když jsme rozjeli tohle, něco bychom mu tady mohli dát. Náklady na naverbování. Jako ty diplomatické vztahy by se hodily. Ale není to úplně něco, co bych vyhledával. Železná šupina. Pasivní schopnost regenerace, uzdravení za sekundu, zranitelnost ohněm. No tak to bude zajímavý proti Crownovi. A ještě máme level na alchymistce. Co dáme alchymistce? Možná by mohla mít toho koně. Super. Můžeme tady verbovat něco, co jsme zatím... Ne, nevypadá to tak. Tak, lze nastavit kompas, o tom víme, předáme tak. Co to bude tentokrát? Vojenský přístup, jasně. Předtím jsem s ním stresoval, nechtěl jsem, aby mi po území někdo chodil, ale tady to pojedu na celkový vítězství Kataje. Nechci tady úplně vydrtit všechny Katajce. Harmonie je vyrovnaná. Jupi! Co z toho máme za bonusy? Růst plus 40, příjmy z budov, Yang, Ying, vládnutí. Nákaza, schopnost armády válečníci předku, všechna vojska. Nepovídej.
Tak to vypadá hodně dobře. Co tady s tebou, holka? Zvýšíme přímý pohyblivost, úkladná vražda, doplňování specialista. Rezavej mor. Nebo zlatí psi. Geheny. Vydal tohle a pak vylepšíme tu spalující zkázu a půjdeme na ty pseky. Uvidíme, jakým poměru budeme dostávat. Úrovňové body. Teď jsem tady na chviličku nad něčím přemýšlel, jestli má být skutečně tady tudma, jestli jsem na něco nezapomněl, ale všecko je zatím v pohodě. Co tohle? Vylepšené střelivo pro věže kulky. Aha, štěžené písmenka. Zásoby při obraně plus 100 za kolo harmonie ying. Nejdřív musíš, co jsou blbý keci. Co je tohle? Trh s kořením. Nádhera. A my bychom tady potřebovali, dobře, skavení klesaj. Máme celkem mají šťastný obyvatelstvo. Ty blaho, co to je? Velká ambasáda, generované příjmy 300, zisk bodů oddanosti 50%, příjmy z obchodu 10%, celá frakce, diplomatické vztahy plus 10 se všemi frakcemi. Zajímavé. Ale tady se nedostaneme s ničím nikam pořádně vysoko. Potřeba něco takového. Můžeme třeba stavět tady tyhle stý. Střelce z uše nebeského draka, anebo stráž nebeského draka. Nemluvím o terakotové stráži, anebo o letajících družkách. Na to očividně nemáme level. Abych postavil tohle. Potřebujeme prachy. Tohle zbouráme a hned jak to půjde, tak to postavíme tady. A jelikož teď nic moc nemusíme vymýšlet. Možná by bylo i celkem od věci dostat se k tomu městu co nejrychleji. No. Město opět, jo, to je tam. Tak tady budeme podporovat tu naši obranu. A jo, tohle už je tady postavený, jízdu nemá smysl tady nějakým způsobem stavět. Jo, my tady stavíme jim. Sakra. No, máme to v harmonii, ale já když tady teďka něco postavím, tak já ztratím tu harmonii. To je jako strašně dobrá mechanika. To... Cože, trhliny chaosu jsou... se nebudou objevovat v téhle provincii. Tak to jsou pro. Může se třeba objevovat tady u Shangyangu, ať máme menší prostor. Teďka to bez tak bude tak, že tady se to nebude objevovat a objeví se to úplně někde v říti a budu bez té trhliny. No, co tady ještě máme? Náklady na stavbu budov v hlavním městě sídle provincie. To bychom taky mohli vyzkoumat, ať zbytečně neutrácíme, tak to vyzkoumej. A jak jsem říkal, tohle bude pro tuhle epizodu všechno, takže já vám moc děkuji za pozornost. Pokud se vám tahle epizoda líbila, poprosím vás o like, případně odběr a uvidíme se u další epizody. Do té doby zatím, čau!